vstával. Čuchej. Čuchej. Nic, můžeme zpátky? Čuchej, my jsme tu trénovali. Ne, já nic nemám. Díky sku. Čuchej. Tak to máš. Ale pozor! Pozor! Jako já myslím na 99%. Ano! Takhle to je policajo. Ale jako profík normálně. Okay, korně. David, udělej takhle jako kotrma ze předu, nemusíš úplně kotou, aby se vás zajímá nožičkama. Tak, a couvej. Couvej. Dozadu. Couvej. Odměny? Tady máme odměny. Couvej. David, to taky. Zaské. Není? Hledej. Čuchej. Ještě. Hledej. Jaro. Je tam? Je. Dobře!